jsme spoložil fanál Garvan z Prahy, ze Slavuji, z Rakovníka. Tak si užívejte trošku grindcoreu. Thank you.
Tyhle ty dvě skladby chtěl věnovat Marcele za pozvání na tuhle super akci a trošku zpomalíme, jo? Srdíčko, tak se zastavte buď za mnou, za Burákem, za Jandou, nebo za Danem. A další věc se jmenuje Tour de Anal. Pro Romana.
Tak jo, další věc. Co jsme tady nevečeřili? Řízky jsou řízky. Security.
Tak jo, dáme si dvě poslední věci. Pardon, poslední tři. Tačit. Dobrá. 100%, 4%. Děkujeme, díky.